Zdar, tady Štefan. Dneska si ukážeme svaly krku. Takže sval kožní, ten se nachází v této části krku. Slouží k tomu, abyste si mohli přetlačit čelist, jo. Takže takhle, no. No a další je zdvihač hlavy, jo. Ten cvičíme třeba rotací, jo, či opačnou, a nebo takhle nějak úklonem. No, to samozřejmě je nejlepší provádět s téhletou gumou, jo. Prostě jednoduše si to takhle dáte kolem hlavy, jo. No a budete takhle kroutit hlavou. Tohle by mělo být vzadu, jo. Nic. Takže si to tady pěkně vysvětlíme. No. Lepší je většinou si to dávat zvenku, protože zevnitř mi to teda vůbec nejde. Nicméně já doufám, že se mi to dneska povede. Samozřejmě můžete použít i běžnou gumu. Já mám tady jenom ze dřív, jsem s tím cvičil záda. No, takže si to zkusíme takhle tu rotaci, jo. Tak sobě a budete takhle točit hlavou. Jo. Dost lepší, tak si stoupněte dál a bude to. Takže co tady máme dál? Dále tady máme dvoubříškový, jo, to slouží otvírání pusy, jo. Když budu takhle zatínat otvírání pusy, tak ho určitě moc dobře ucítím. Pak tady máme stylohoidus, to je vyplazování jazyka, to všichni znáte. Pak tady máme miliohoidus, no, ten jedný jde tady, jo. Ten je vlastně, když se snažíte zatlačit jazyk dovnitř. No a pak je tady další nějaký stylohoidus, ten je k nějakému stahování hltanu. Jo, takže je dost jednoduchý. No a to hodně cítíte třeba při kašli, jo. Pak je tady nějaký omeohoidus, jo, to je třeba při záklonu a rotaci, jo, což je tady vám taky můžu takhle ukázat, jo, takhle si stopnu zády, jo, ne ze zadu. No. A tam, že to bude teď vidět už líp. Čili kameraman asi dělám sám, takže to asi je trošku na houby. No, proto říkám, že je vždycky lepší si někoho požádat, no nic. Pak máme všichni své svaly. A jejich hlavní funkce je vlastně vytáhnout se nahoru, což je nejlepší, když máte tu gumu co nejvíc dole, jo. Jo, tady je co nejvíc dole. No. A vlastně pak tady máme nějaký cipitins a nějaký zootis, jo. No a to je vlastně předklánění hlavy, jo. Ty jsou až tady úplně nahoře, což potom je lepší si to upnout jako pokud možno co nejvejš. Jo, no. A takhle nějak to já cvičím, já to jenom názorně předvedu, protože mnoho lidí se na to vykašle a cvičí to takhle blízko. Já to vždycky cvičím takhle daleko. Akorát se mi to teď trošku rozeplo. Jo, takže takhle. Tak. No. A pokud chcete z toho udělat pořádnou výzvu, tak začněte u toho chodit dokola
No uvidíte, že za pár dní vám ten krk určitě moc dobře poroste. Tak, to bude ode mě jako pro dnešní cvičení jako všechno. Když budete dodržovat to, co jsem vám dneska řekl, tak si myslím, že by se vám to mělo dařit. Dejte odběr a pokud se vám video líbilo, tak like a příště nashledanou.